Právě se nacházíme v nedávno vyhlášené chráněné krajinné oblasti Aragvi, která se rozkládá na 100 000 hektarech. A za mnou je jedna z částí CHKO, která se nazývá Pšavy. Dominantním ekosystémem právě v Aragvi jsou lesy, které pokrývají více než 40 000 hektarů. A právě pro lesy je vyhlášen nový projekt. Máme na starosti lesy poznat, tedy udělat zde inventarizaci lesů, lesnicko-typologický průzkum. Na základě těchto získaných dat potom sestavit lesní hospodářský plán a navrhnout různé typy managementu. V krutých podmínkách vysokých hor lidi museli najít nějakou obživu. Tato místa vysoko nad vesnicí Barisacho byla dřív trvale osídlena. Nyní zde žijou jenom pastevci, a to částečně v létě. Dobytek, který se zde v horách pase, tak ten na zimu odchází dolů. A vidíme zde skromná políčka brambor, lidi se snaží živit, jak můžou, ale ta populace je možná dneska na 10% původního stavu. Ano, Aragvis დაცული ლანდშაფტი მნიშვნელოვანია ჩვენთვის მოსახლეობისთვის შეუნარჩუნოთ. Chráněná krajinná oblast Aragvi je pro naše obyvatele velmi důležitá. Hlavně pro ochranu přírody i tradic a také, aby se zabránilo odlivu populace. Naší snahou je pro mladé lidi vše zachovat tak, jak to bylo původně. თევზაობის მხრივ იყოს გაფრთხილება და შევინარჩუნოთ. Součástí lesnického projektu je inventarizace lesů. Zahrnuje měření na inventarizačních plochách a sbírají se na nich data. Ty body nebo ty plochy jsou v Aragvi v rámci té sítě rozmístěny náhodně a cílem té skupiny inventarizační je navštívit přesně vygenerovaný bod a na nich změřit průměry všech stromů, zaměřit jejich pozice, zjistit pokryvnost bylin, pokryvnost stromového patra, sebrat nějaké základní data o půdě a o charakteru stanoviště. On je. Dneska probíhá první zahajovací den, nebo tréninkový den v chráněné krajinné oblasti Aragvi. Přijeli partneři projektu ze strany Gruzie, kteří s námi po celou dobu inventarizace budou měřit, kdy se seznamují s technikou, se způsobem měření, s metodologií a na nečisto si to vyzkouší tady v Olšině. Zapojení jsou studenti z různých univerzit v Gruzii a dalších institucí. Účastní se Lesnická fakulta, Národní lesní agentura, Gruzínská technická univerzita. Myslím si, že tato zkušenost bude opravdu cenná pro všechny tyto mladé profesionály. A také výsledky získané z inventarizace budou velice užitečné pro tento projekt. Zítra vyjedeme už na inventarizační plochy přímo do lesů, kde si ještě pořád ve skupině všichni dohromady vyzkouší měření naplno. Use the line so you see this is straight upwards, so we should go a little bit upward and right. Dneska jsme si zvolili jednu plochu, která vypadala ze začátku, že je blízko silnice, nakonec se ukázalo, že schůdná cesta byla asi tak 500 metrů a pak jsme museli pokračovat už terénem roklí potoka a převýšení asi 300 metrů. A zatím pracujeme vlastně všichni dohromady, ty skupiny jsou ještě spojený a vlastně tady už si v terénu procházíme celý ten proces. Ale a děláme, co děláme, tak ten střed, ten bude tady. A od zítřka potom už se rozdělíme na 3 skupiny, každá má svoje vybavení, každá má svoje auto a zvolíme pro každou skupinu jeden klastr, což budou 3 body a tam už to bude probíhat to měření tak, jak bude probíhat vlastně celý ten turnus. Pohybujeme se v náročném terénu, divoké krajině s řídkým osídlením. Ale i z takových míst vyrůstají kořeny gruzínské kultury. V Čargali v domě za náma se narodil Važa Pšavela. Je to jeden z nejcennějších
gruzínských spisovatelů vůbec, který patří teda do kánonu moderní gruzínské literatury. Je rozhodně nejpřekládanějším, nejvydávanějším gruzínským autorem z předmoderní doby. Velmi často to vychází ze silného vztahu k přírodě, klasicky například v poemě Pojídač hadů, kde hlavní hrdina potom, co teda pojí hada, získá velký dar znalosti jazyků přírody, rozumí rostlinám a odmítá potom kácet stromy, účastnice senoseče, protože k němu příroda mluví, ale současně získává velký dar jak léčitelský, tak v pomoci své komunitě v bojích s nepřáteli a ten velký dar sebou nese právě tuhletu krizi, kdy on sám je najednou i ve své komunitě cizincem, kdy vlastně nakonec skončí celý jeho život tragicky, protože se s tímhletím velkým darem nedokáže vypořádat, čili je tady vlastně krásně předvedená jedna tragédie velká člověka, která má takřka shakespearovským měřítkem. Já jsem dělal tady v Aragvi takový průzkum veřejného mínění, protože nás zajímalo dřív, než tady začneme působit, co vlastně si lidi myslejí o HKO, co si myslejí o tom, jak tady působí Česká republika, jakým způsobem používají dřevo, protože to jsme vlastně do té doby nevěděli. Na těch x set, který tady jsou, moc jich tady není, no a dozvěděli jsme se celkem šokující informace. Vlastně spousta lidí, kteří tady žijou, když tady stojím v HKO, tak vlastně vůbec netuší, že žijou ve vesnici, která v HKO je. Takže sice půlka lidí o HKO ví, ale vlastně vůbec netuší, že je HKO. Významným pilířem programu je udržitelné lesnictví. Tento projekt realizuje Ústav pro hospodářskou úpravu lesů České republiky a spolu s místními partnery pracují na inventarizaci lesů, vytváří nový model efektivního využívání a zpracování místního dřeva se zapojením místních komunit, což je velmi důležitý komponent. Smyslem naší typologické inventarizace v oblasti Aragvy je zjistit, jaké lesní ekosystémy se tady vyskytují a v jakém měřítku, to znamená, kolik kterého tady je, a na základě toho určit vlastně ten obecní lesnický management. Dojedeme až na konec do vesničky a tam se rozhodneme, co. Jak je to daleko ještě? Uvidíme. Tak na těch lesích je zajímavé, že my jsme teda čekali, že tady budou jakési primární lesy, jo, pro laika, řekněme pralesy, ale to bylo všechno prostě nějakým způsobem využívané. Prostě hromadu let, stovky let, tisíce let možná, jo, a jsou to prostě všechno druhotné lesy, jo, což je vlastně pro nás takové trošku překvapení. Kavkazská oblast jako taková patří k významným hotspotům biodiverzity celosvětově a tady se zrovna vyskytuje endemitů docela dost. Tady zrovna s kolegou zapisujeme fytocenologický snímek v lesním porostu, kde dominují duby Quercus macrantera a Quercus petra species iberica s habrem, Carpinus betulus. A je to taková teplomilnější výsluná stráň v hodně prudkém svahu. Pracujeme teď na skutečně svahu, který má nad 40 stupňů. Nahoru je to 45-6, což je svah, kde se člověk sotva udrží na 4 a je mi docela líto inventarizátorů, kteří na těchto svazích možná budou pracovat. Je otázkou, jaký si zvolí limit toho svahu. Pokud to bude 35, i tak je to s velkým rizikem, že se někdo zřítí dolů nebo něco si udělá.
Plochy vybíráme tak, aby jsme během našeho výzkumu zachytili co největší diverzitu zdejší lesní vegetace, takže většinou si napřed vytipujeme podle geologického podloží, podle leteckých map, lokality, které navštívíme a na nich se snažíme potom zachytit hlavní vegetační typy těch lesů, aby jsme to měli podchycené v každé části toho studovaného území. Působení člověka tady sahá až do nejvyšších poloh, začalo zřejmě už v dávné minulosti, nevíme přesně kdy, ale i dneska můžeme vidět, že na hřebenech se dost často pasou buď ovce nebo krávy, většinou ovce, a v těch nižších polohách se různě intenzivně hospodaří v lesích. Ta horní lesní hranice tady byla skoro určitě uměle snížena, aby se získaly větší plochy pro pastviny. A jak jsme se dozvěděli, tak ty zdejší hory byly poměrně hustě osídlené až do toho vylidnění, které začínalo někdy v 50. letech, takže v minulosti tady zřejmě to lidské působení bylo ještě mnohem intenzivnější než teď. Chceš tomu přihodit tu lipnici hned, ne? Dostane vleze. Za snímku P67. Tak, pěk. Pijak, to tady má. Třeba ten spodek. Nebo ještě víc? Nebo úplně jen ty pleviny dole, že bychom vzali? Asi jen ty pleviny a pak bych vzala ten čas tu vršku. Vzorky z terénu zpracováváme na základně. Majitel penzionu je malíř a zároveň nadšený etnograf. Svým dílem celoživotně spojený s kulturou místních obyvatel. Я художник, когда у меня есть свободное время, это особенно зимой. Jsem umělec. A když mám čas, a to je hlavně v zimě, kreslím a maluji. Hlavní téma mých obrazů je život Chefsurů. Jak žili, co dělali. Mimo to ještě maluji krajiny, výjevy z běžného života a kompozice na různá témata. Moji předkové žili zde a já také. A když se Chefsuři museli odsud v 50. letech vystěhovat, tak jejich hospodářství a obydlí vše bylo zničeno. Ale moji předkové odsud neodjeli. Když sem nyní přijedou turisté, tak se zajímají, jak Chefsuři žili, jak pracovali, jak bojovali. Proto jsem založil muzeum, kde vše mohou vidět. Sbírám folklorní materiály a píši knihy o životě Chefsurů. V těchto věžích žili Chefsuři. Měli tam zásoby, dobytek, všechno. Taková věž byla obytným domem, ale zároveň i pevností. Tuhle věž jsem já osobně stavěl 4 roky. Když jsem ji dodělal, vystavil jsem v ní tyto exponáty. Některé mi lidé darovali, jiné jsem koupil, a teď se všichni mohou seznámit s životem Chefsurů. Chefsuři byli vždy svobodní lidé a nikdy neodváděli žádné daně vrchnosti. Nebyli zde bohatí ani chudí. Všichni žili stejně. Podléhali jenom caru Gruzie. Nyní je zde pohraniční zóna. Mladí, kteří zde žijí, pracují hlavně jako pohraničníci na hranici s Ruskou federací. Na strážních postech chrání hranici. Někteří se vrátili, ale většina původních chefsurských vesnic je prázdná. Nežije se tu lehce. იცი რა არის სალმე აქ სოფლები არის საერთოდ აღარ არის სოფლები რომელიც დაფარა ტყე აღარ ნასახლარებიც აღარ არის
Jsou tady pustá stavení, vesnice, které jsou úplně prázdné a zarostlé lesem. Migrace u nás začala v roce 1900. Práce tu byla těžká, nebyla pšenice a chleba, tak šli do Kachety a pak se pomalu usadili v Tbilisi. Ale teď už z Tbilisi odjíždí do zahraničí. Nemohu se smířit s tím, že lidé opouštějí zemi. Máme 2 děti, kluky. Oba pracují a vidí, jak pracujeme my. Chodí nám pomáhat, stojí po našem boku. Moc milují naše čargaly a s radostí sem jezdí. Jedni z mála mladých, kteří se rozhodli opustit město a zkouší žít a podnikat v horách, jsou manželé Bekariovi. Mám spoustu přátel, kteří by se sem rádi přestěhovali, ale není tu práce. Měla by tu být silnice, takže čekají na lepší časy. Pro většinu lidí je život v horách a práce při chovu dobytka nesmírně těžká. Ano, je mnohem snazší bydlet ve městě. Mnoho mých přátel by se rádo vrátilo a žilo zde, ale nechtěli by dělat tak těžkou práci, jako je chov dobytka. Dokonce i ti, kteří už takto pracují, mají chuť s tím skončit a přestěhovat se do města, aby si usnadnili život. აპირებენ რომ ძალიან რთულია მესაქონლეობა და ცოტა რაღაც გაიმარტივონ ცხოვრება. Dnešní program lesní pedagogiky jsme dělali pro školu, ze které se už zúčastnilo 13 žáků ve věku 7 až 16 let a k tomu 10 dospělých učitelů. Rostliny si dřepnou jako na bobek. Máme teďka udělat? Všechny rostliny. Tak, chébik jde chelsace. Aha. Takhle by to mělo v přírodě fungovat, že všechno je spojené se vším pevnou vazbou. Že přijdou pastevci s obrovskýma stádama, to je vítek, a sežerou některé květiny. Takže na koho vítek sáhne, ten to pustí jako kytka. Aha. A teď přijdou lovci a začnou střílet zvěř. Se jim jenom některý. Příroda je mocná a když člověk odejde, tak zase půda je plná semen a začnou rostliny klíčet, stromy klíčit a přijde zvěř. A všichni si to vezmou a uděláme pořádný les. Sami jsme do toho šli plní očekávání, jak ten program přijmou a musím říct, že byli naprosto skvělí, jak žáci, tak učitelé. Nejsilnější zážitek asi pro mě byl v momentě, kdy nám žáci chtěli sami prezentovat výsledek těch děl, které vytvořili z přírodnin a přemýšleli o tom, co dělají a vložili do toho nejen znalosti, ale i emoce a kus vlastního srdce. Věřím tomu, že jsme dobře otevřeli spolupráci do dalšího roku projektu. Součástí toho projektu je taky dřevosklad. Původně jsme mysleli, že si sem dovezeme montovaný dům z České republiky, ale když nám ukázali tohle, tak jsme to nechali trochu dostavět.
chyběly tady překlady nad oknama a věnec, takže to už dneska je. Přivezli jsme si českého tesaře Matěje Dudka a teď uděláme krovy vlastně a zastřešíme to a nějaká síla najmutá z tohohle údolí nám to dostaví a bude to vlastně taková základna pro ty dělníky, kteří tady budou chodit do lesa, těžit dříví, bude se tady skladovat palivový dříví a mělo by se tady i pálit dřevěný uhlí. Produkce vysoce kvalitního dřevěného uhlí může být další pracovní příležitostí, zejména v oblasti Aragvy, kde je dostatek tvrdého listnatého dřeva. Expertem na jeho výrobu je Angličan Jim Battle. A really good thing to show. Okay, this when you put one in, it doesn't. All the water goes as steam. Z vody se stává pára a za několik hodin se olej mění v plyn. A plyn je to, co hoří. So under the lid will be a ball of gas. Je to prvotřídní. Tohle dřevěné uhlí má opravdu vysokou kvalitu. Teď se ještě musí rozstřídit podle velikosti, malé kusy od velkých. Dobré, opravdu velmi dobré. A little bit of quality control. Společně bychom vás teda provedli v roce 2021, zhruba v polovině vešel v platnost nový lesní zákon v Gruzii a v podstatě přináší jakousi reformu lesnictví v Gruzii. Poměrně přesně definuje hospodářské lesy, ochranné lesy a lesy rekreační. Nový lesní zákon dneska přistupuje k takzvanému přírodě blízkému hospodaření, podporuje ho a i v návaznosti tady byla provedena inventarizace lesů v celé Chákové Aragvy. Z informací, které získáme z inventarizace lesů, jsme schopni odvodit hospodářská doporučení pro lesy. Jejich nedílnou součástí je také založení demonstračních ploch. Smyslem demonstračních ploch je nejen ukázat různé typy managementových opatření, které vychází z přírodě blízkého hospodaření, protože se nacházíme v chráněné krajinné oblasti. Ty zkusné plochy jsou stabilizované a umožní po 5-10 letech vyhodnotit, jestli ta managementová opatření byla správná či nikoliv. My se nesnažíme říkat, takhle to má být, ale abychom tady vzájemnou diskuzí se vlastně dopracovali k nějakému optimálnímu řešení. Zapojení Čechů je pro nás důležité. Stojí při nás, učí nás prostřednictvím školení, podporují nás v rozvoji a ukazují nám, jak nakládat s přírodou, jak ji chránit a jak o ní pečovat. Another device is like different kind of ropes, very easy to work with. More by using double pulleys, much more heavy. Že to vybavení, které jste viděli teďka, ty navijáky, motorové pily a ostatní, by měly primárně sloužit pro pracovníky proškolené teďka v tomhletom školení, které proběhlo, protože ti znají, jak s tím správně zacházet, jak o to pečovat a rádi bychom využili této příležitosti k tomu, aby jsme jim předali certifikáty o účasti na tomhletom školení. Váža!
Спасибо за все. We can do something like for more fun photo. Like hele by do gákni od Mela, má nám jen galší. Bude naše vedoucí. Okay, that's it. Madloba. Místní lidi, kteří v Aragvi žijou, vlastně toho o HKO moc neví, co si od toho slibovat. Někteří říkají, že to bude dobře, někteří říkají, že se toho bojí. Vlastně úplně přesně jako se nedá říct, že by tady byl nějaký silný názorový proud. Doufám, že příští rok, až budeme ten výzkum opakovat, tak díky všem těm aktivitám, které se tady dějou a ještě budou dít, tak se v tom průzkumu najednou ukáže, že Češi tady dělají fakt dobrou práci a že to, co tady zanecháváme, tak je něco, co jim fakt přinese něco pozitivního, nějakou pozitivní změnu v jejich životě.